Kapitola větší o, menší o, strana 4, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyberte správnou možnost a označte ji křížkem. Přečteme si výrok a budeme říkat, jestli je pravdivý nebo ne. Tak, stojí tady. Číslo 18 je. O čtyři jednotky větší než číslo jedenáct, číselná osa. Číslo osmnáct je o čtyři jednotky větší než číslo jedenáct. Tak to se mi nelíbí. Je to větší o jednu jednotku než sedmnáct, o dvě jednotky než šestnáct, o tři jednotky než patnáct, o čtyři jednotky než čtrnáct. Ano. 18 minus 4, to jsou ty 4 jednotky, rovná se 14, ne 11. Takže tohle není pravda. To by bylo tak o 7 jednotek. To jo, je to správně? Ano, máme to zeleně. Tak, jdeme na další výrok. Číslo 14 je o 3 jednotky větší než číslo 11. Číslo 14, vezmu si na to jinou pastelku, takže tady nekreslí. Teď už kreslí. Číslo 14 je o tři jednotky větší než 11. O jednu je větší, o dvě je větší, o tři je větší. Ano, to je pravda. 14 minus 3 rovná se 11. 11 je o 3 jednotky menší než 14. Takže to je pravda. Zkontrolujeme, zase to svítí zeleně. Bezva. No, dvě jsme dali, dva řádky a teďka vy třetí a čtvrtý. Důkladně číst, pochopit a přemýšlet.